Dopřej si chvilku pro sebe. Tak, půjdeme do pozice stromu, takže pojďme si přitáhnout pravé koleno, vytočíme do strany, chodidlo ke stehni. Spojím dlaně. Nádech. Prodýchnu si, pak pomalu spouštíme paže. Můžeme si chytnout palec u nohy, vytáhnout do strany, levá ruka doleva. A můžeme zkusit ještě pohled doleva. A vrátit. A zase se postavíme, vytřepeme, srovnáme. Tak, budeme zvedat levou nohu, vytočím, chodidlo ke stehni nebo klítku, dlaně k sobě. Vytáhnu nádech. Pojďme spouštět. Levá ruka chytá palec u nohy. Pojďme vytáhnout do strany, pravá ruka doprava. A zkusíme se tam kouknout. A povolím. A vytřepu. A srovnám. Dlaně k sobě. Pojďme nádech, vytáhnout paže vzhůru, výdech, hluboký předklon. Pojďme si chytnout lokty a ještě zhoupnout ze strany na stranu. Nádech, rovný předklon. Povolím a pomaličku vyroluju, nadechnu, narovnám, spojím dlaně k sobě a pojďme si oddálit chodidla od sebe, tak ať můžeme jít dolů do dřepu. Nádech a výdech. Nádech nahoru a výdech dolů. Tak, ještě jednou. A jdeme dolů. Tak, zapřeme lokty do kolen. Klidně se tam trošku zhoupneme ze strany na stranu. Položíme dlaně na zem a kolena zůstávají v tom směru. Jo? A jdeme zadek nahoru. A dolů. Nádech a výdech. A ještě jednou. Tak, vrátíme se do toho dřepu. Zkuste zapřít zase ty kolena, teda lokty do kolen. A teď zkuste ty kolena dát ještě kousek jakoby silou dál od těch loktů. Výborně. A povolím.